Nicméně my budeme pokračovat v tom našem povídání a my jsme si říkali, že se pobavíme o tom, co můžeme udělat s tím, abychom změnili rychlost chemické reakce. Většinou teda zrychlili chemickou reakci, tak abychom dosáhli rychlé rovnováhy, anebo ji zpomalili. Ještě než to uděláme, jenom jedna malá poznámka. Když vy zrychlíte chemickou reakci, tak samozřejmě zrychlíte jak dopřednou reakci, tak i zpětnou reakci. To znamená, pouze se dostanete rychleji do rovnováhy. Jo, čili pokud vám reakce dimetylu probíhá pomalu, tak musíte si uvědomit, že samozřejmě vy sice zrychlíte, když jdeme tomu, přidáte teplotu nebo cokoliv, zrychlíte samotnou reakci, ale zrychlíte i zpětnou reakci. Zkrátka ta reakce dospěje rychleji do rovnováhy a záleží na tom, jaká je rovnovážná konstanta, jaká je reakční Gibbsova energie, na tom záleží potom, jaký vlastně budete mít poměr reaktantů a produktů. Nicméně, co můžeme udělat z rychlostí reakce? To, co asi každý chemik ví, a tady určitě mě dáte za pravdu, že všichni byste intuitivně reakci zahřáli. A máte pravdu. Vzpomeňte si na Ehringovu rovnici. Víte, že vlastně my jsme si říkali, že existuje Ehringova rovnice nebo velmi podobná Arrheniova rovnice. Kde v obou vystupuje tady teplota. U Ehringovy teda rovnice vystupuje i tady před tou exponenciálou teplota, ale ono, když se zvedne tady ta exponenciála, vlastně se zvedá i kinetická konstanta, ale ten efekt tady z této exponenciály bude mnohem, mnohem dramatičtější. Protože vlastně reakční nebo aktivační entalpie jsou v podstatě vždycky kladné. Jo, to je ta vlastně entalpická část té bariéry. Tak vlastně tím, že zvětšíme teplotu, tak v podstatě efektivně zmenšíme bariéru. Zmenšíme, respektive ty molekuly potom budou mít už menší problém překonat tu entalpickou část. S entropickou částí nic neudělají. Jo, tady jsme si říkali, že vlastně To, co brání molekulám zrušit staré vazby, vytvořit nové vazby, je vlastně jednak to, že tranzitní stav, to sedlo na hyperploše potenciální energie mají energeticky vysoko a je málo pravděpodobné, že se tam dostanou, což vlastně odpovídá nějaké aktivační entalpii. A druhá, že to sedlo může být zařezané a zkrátka, že může být málo pravděpodobné, že ho v těch kopcích najdou. Když zvednete teplotu, tak samozřejmě vy změníte distribuci energií v celé té látce. Vzpomeňte si na Boltzmannovo rozdělení. A v podstatě bude pravděpodobnější, že molekuly budou mít větší energie. Tím pádem bude pravděpodobnější, že se budou nacházet někde ve výšce té energetické bariéry, toho sedla, které vlastně mají překonat. To ale, jak komplikované je najít to sedlo, tady tu entropickou část, v podstatě teplotou neovlivníte. De facto to neovlivníte ničím. Jo? Čili takové empirické kritérium, když zvednete teplotu o 10 stupňů, tak byste měli zhruba zrychlit chemickou reakci dvakrát. Bude to tak nějak zhruba platit pro všechny. A je to právě proto, že vlastně bude snažší překonat entalpickou bariéru. A většina chemických reakcí opravdu je, nebo ta jejich bariéra Gibbsovy energie, tvořena hlavně entalpicky. Tak, ale krom toho my se budeme bavit o jedné velké kapitole, která vlastně vás bude provázet tím, jak změnit rychlost chemické reakce. A tou kapitolou, nebo vy víte, že už vlastně chemické reakci můžete přidat katalyzátor a tím pádem ji vlastně zrychlit. Co se děje teda při katalýze? Tady, když se podíváte na IUPAC, tak dostanete nějakou krásnou definici, že vlastně katalyzátor je něco, co zvýší rychlost chemické reakce a zároveň je to reaktant i produkt tady této chemické reakce. Znamená, katalyzátor se vlastně nemění v průběhu chemické reakce, ale on do ní vstupuje. A stane se to, že vlastně zatímco samotné
reaktanty by museli překonat nějakou bariéru, tak spolu s katalyzátorem budou vlastně půjdou po jiné cestě, která už nebude mít takovou velkou bariéru. Vemte si, že jestliže máte nějakou molekulu o N atomech, máte 3N konfiguračních stupňů volnosti a tím pádem hyperplocha potenciální energie je nějaká 3N dimenzionální plocha. A na té 3N dimenzionální ploše existuje tady ta velká bariéra, jo, to, co tady leze, třeba ten horolezec nahoru. No jo, jenomže když tomu přidáte katalyzátor, tak vlastně vy přidáte další chemickou substanci do systému a tím pádem se zvětší dimenze té hyperplochy potenciální energie. Vy nejenom, že vlastně máte těch 3N stupňů volnosti pro samotné reaktanty, ale plus ještě nějaké další stupně volnosti pro katalyzátor. A dohromady samozřejmě tady ty reaktanty a katalyzátory mají mnohem bohatší konformační prostor a v tom mnohem větším prostoru už bude existovat cesta, kterou vlastně se můžou vyhnout tady této velké bariéře. Jinými slovy, vlastně celý princip katalýzy je to, že vlastně katalyzátor drapne ty reaktanty a vlastně projde s nimi úplně jinou trasu, jo, která vlastně bez něho by neexistovala. Jo, takový horský vůdce, který prostě projede nějakým tunelem a najednou jo, reaktanty se objeví na druhé straně. A protože katalyzátor je vlastně reaktantem i produktem reakce, tak vlastně katalýza neovlivní reakční Gibbsovu energii. Jo? Což je velmi důležitá věc. Vemte si, že vy přidáte katalyzátor, to, co můžete čekat, je opravdu, že se vám změní rychlost chemické reakce. Nezmění se vám rovnováha. Jo? Nezmění se vám vlastně termodynamika toho procesu. Katalyzátor je na jedné straně i na druhé straně reakce. Změna Gibbsovy energie, ta reakční Gibbsova energie, ta, která je uměrná rovnovážné konstantě, zůstane nezměněná. Stejná, naprosto stejná. Jo, takže vy nezměníte katalyzátorem poměr reaktantů a produktů. Jo, vy pouze docílíte toho, že ta reakce doběhne rychleji do toho stavu rovnováhy. Tak a pojďme se podívat na tu katalýzu tak nějak obšírněji. Katalýza, buď to budeme rozeznávat homogenní nebo heterogenní katalýzu. Ta homogenní katalýza je vlastně, když máte katalyzátor rozpuštěný spolu s reaktanty. A to je patrně to, co se mně možná mohlo stát, jako, jo, když máte třeba peroxid vodíku, který se vám samovolně rozkládá. Patrně to se mně stalo jako u té Briggs-Rauscherovy reakce a pak jsem tam měl peroxid vodíku, který byl slabý. A jestliže stačí, abyste přidali trošičku jodidu nebo jo, nějaké kyseliny, tak v podstatě díky tady těmto reakcím se vám celý ten rozklad toho peroxidu vodíku zrychlí. Všimněte si, že na začátku máme peroxid vodíku, tady se přidá oxoniový jont, přidá se jodid, ale na konci zase vylezou zpátky, jo, a zůstane vlastně jenom voda a kyslík. Jo, vlastně ta jakoby jodovodíková kyselina přijde k tomu peroxidu, spolu s ním začne reagovat, ale na konci reakce se opět objeví. Opravdu funguje jako katalyzátor, jo, ale nebýt jí, tak vlastně tahle reakce probíhá mnohem, mnohem pomaleji, bude mít větší bariéru a tím pádem bude pomalejší, když to tyhle ty reakce budou relativně velmi rychlé. To je homogenní katalýza, jo? Čili vezmete nějaký rostok katalyzátoru, přidáte, máte ve směsi, reaguje to rychleji. U heterogenní katalýzy, tam, kde vlastně ten katalyzátor je nějaká jiná fáze, nejčastěji nějaká pevná látka. Můžou to být různé zeolity, různé oxidy kovů a podobně. Víte, že je tady, no, máte tady v podstatě v Holici, hned vedle regionální centrum pokročilých technologií a materiálů, kde se zabývají právě nanočásticemi oxidu kovů a jejich katalytickými vlastnostmi. Vlastně všechny tyhle ty nanočástice budou, pokud budou fungovat jako katalyzátory, tak budou fungovat jako heterogenní katalyzátory. A krom vlastně toho, že to, co platí pro homogenní katalýzu, krom toho, že vlastně oni vstoupí do té reakce, samozřejmě z té reakce potom se dostanou v nezměněné podobě, tak celý ten proces bude ovlivněn nejenom teda
těmi chemickými procesy, které se účastní té katalýzy, ale samozřejmě i difuzí látky té katalýzy, těch reaktantů k fázovému rozhraní. Protože jestliže katalýza probíhá na nějaké pevné částici, nanočástici nebo povrchu nějakého zeolitu, tak samozřejmě pro rychlost, pro dynamiku toho procesu bude důležité i jak rychle se budou dostávat reaktanty k fázovému rozhraní, k té pevné látce, jak rychle se budou dostávat produkty pryč, jak moc silně budou reaktanty adsorbovány, jak moc silně budou produkty adsorbovány, jo, jestli třeba nezasaturují povrch a nechytí ho a vlastně jakoby neotráví ten katalyzátor. Jo, a o těchto mezifázových jevech na fázovém rozhraní si právě budete vykládat příští semestr s docentem Kvítkem. Jo? Čili dozvíte se všechno o adsorpci, o vlastně nějaké sorpci do fázového rozhraní, o tady těch difuzích fázovém rozhraní, případně možná trošku i heterogenní katalýze. My pro tentokrát odsuneme pryč, protože vlastně to navíc, co bude mít oproti homogenní katalýze, jsou právě jevy na fázovém rozhraní, které vám nechám na příští semestr. U homogenní katalýzy bych určitě měl zmínit acidobazickou katalýzu. Ačkoliv, když se na to podíváte, tak vlastně acidobazická katalýza, jo, tady třeba v ketoenolo tautomerii, že vlastně tady něco naprotonujete a ono se to dostane někam dál, tak tam se v podstatě u acidobazické katalýzy bude spotřebovávat oxonový iont nebo hydroxonový iont. Je to teda katalýza v pravém slova smyslu? Podle té IUPAC definice? Není. Jo, a dokonce sám IUPAC prostě říká, že ano, ze zažitých konvencí se tomu říká katalýza. Ale vlastně není to správně, protože většinou se spotřebovávají hydroxonový nebo oxonový iont a vlastně mělo bys to spíš tady ty látky nazývat ne jako katalyzátory, ale jako aktivátory. Jo, ale ono v praxi stejně, jak uslyšíte vždycky general acid katalysis, obecně kyselá katalýza nebo specifická acidobazická katalýza a podobně. Čili všichni tomu stejně budou říkat katalýza, ačkoliv striktně za to katalýza není. Jak už jsem teda naznačil, u tady těch acidobazických katalýz budeme mít dvě velké skupiny. Buď to specifická acidobazická katalýza nebo obecná acidobazická katalýza. A ještě jednou připomínám, není to katalýza, ale bavme se o tom tady v rámci katalýzy, protože stejně se tomu říká katalýza a stejně v pozdě funguje to velmi podobně. U specifické acidobazické katalýzy je to vlastně proces, kdy nějaká chemická reakce vám probíhá rychle jenom proto, nebo se zrychlí tím, že vlastně přidáte kyselinu nebo zásadu. A v podstatě je jedno, kterou kyselinu nebo zásadu přidáte, hlavní je, že musí být silná, protože vlastně samotné reakce se účastní právě oxonové nebo hydroxonové ionty, podle toho, jestli je to bazická nebo kyselá katalýza. Jo, tady máte jeden příklad, kde máte vlastně nějaký tady nitril, zároveň tady je OH skupina. Jestliže přidáte OH minus iont, jedno od které, jestli tam dáte hydroxid sodný, hydroxid draselný, nebo prostě jakoukoliv jinou bázi, bude tam vždycky OH minus iont, který v podstatě deprotonuje tady tu hydroxid skupinu a dojde k tomu, že se odštěpí kyanidový anion a vznikne vlastně tady nějaký keton, nějaký aceton. Kdybychom tam tu OH skupinu nebo ten OH iont neměli, jo, čili kdybychom nezvýšili pH, tak v podstatě ten proces nebude probíhat. Nebo bude probíhat velmi, velmi pomalu. Jo, a čili z jistého pohledu se dá říct, že tohleto funguje jako katalýza. Přidáte něco, přidáte hydroxid a ono se to zrychlí. Jo. Samozřejmě druhá věc je, že ten hydroxid se v podstatě spotřebovává, protože všimněte si, tady ten OH minus iont už se tady nevyskytne, místo toho se vyskytne kyanidový anion. Jo. Nicméně pro specifickou acidobazickou katalýzu je to katalýza, která je jedno, jakou kyselinu nebo jakou zásadu přidáte. Kyselina zásada by měla být spíše silná, a vlastně to, co se účastní reakce, je oxonový nebo hydroxonový iont. U obecné acidobazické katalýzy už to tak jedno nebude. A hlavně už
už se samotné reakce se nebudou účastnit tady tyhle ty tvrdé kyseliny a tvrdé báze, ten oxonový a hydroxonový iont, ale většinou se účastní samotné nějaké ty Bražetovské páry. Příklad tady může být, tohle to je nějaká reakce nějaké endonukleázy nebo nějakého prostě zkrátka enzymu, který štěpí cukrofosfátovou páteř. Já si k té reakci ještě trošičku vrátím za chviličku, ale v pozdě, jo, když máte v těle enzymy, které vám musí roštěpit DNA nebo RNA, tak oni to dělají právě díky obecné acidobazické katalýze. Enzymy většinou mají svoje aminokyseliny histidiny, které jsou k tomu ideálně přizpůsobené. Jeden histidin, který vlastně tady deprotonuje tu hydroxy skupinu od ribózy, čili asi to by byla RNA páteř, čili deprotonuje tady tuto ribózu, ta vlastně zaútočí nukleofilně na fosfát a druhý histidin, který protonuje odstupující opět s čarou alkoholát, opět s čarou kyslík, tím pádem přetrhne vlastně tady chemickou vazbu a roštěpí tu cukrofosfátovou páteř. Všimněte si, ty histidiny, jednak se toho účastní histidiny, ne jakoby OH minus iont nebo H3O plus iont. Druhák, to, co je typické pro obecnou acidobazickou katalýzu, vlastně ten samotný proton transfer, ta proton transfer reakce, je vlastně to, co je rychlost limitující, to, co je vlastně ten největší kopec, jo, na tom energetickém profilu. Zatímco tady tato první část té reakce se ustaví do nějaké rovnováhy, jo, a to, co je rychlost limitující, je ta druhá část, kde už v podstatě nezávisí na tom, nebo které se už přímo neúčastní ta báze, ten OH minus iont. Kdežto tady opravdu histidin, jak jako báze, tak jako kyselina, se účastní celé té reakce a samotné ty proton transfery, ty přechody protonů, čili vodíkových iontů z 2-čarou hydroxy skupiny na histidin a z histidinu na tu pět čarou kyslík. To jsou v podstatě, to je ten vrcholek toho kopce a tím pádem opravdu ta reakce potřebuje přesně ten histidin, aby tohle to udělal. Navíc bude co do její rychlosti velmi závisí třeba, jakou pKa má ten histidin zrovna v tom daném strukturním kontextu. Čili na rozdíl od specifické acidobazické katalýzy, proton transfer se účastní toho rychlost limitujícího kroku za prvé a za druhé u obecné katalýzy je potřeba spíše mít slabé kyseliny a slabé zásady, jo, aby vlastně mohly tady vstoupit do té reakce, být třeba dominantně protonované tady, aby mohly vlastně urychlit tu danou reakci. Čímž se dostáváme k velké skupině katalyzátorů, které budou zajímat hlavně ty, kteří studují biochemii. Víte, že máte samozřejmě katalyzátory, tak jak když máte rozklad peroxidu, přidáte tam vlastně nějaké ty jodidy a on začne šumět, jo. Nebo máte právě ty heterogenní, máte zeolity, což jsou nějaké takové hlíny nebo něco podobného, ale i v našem těle je plno chemických reakcí, ne-li skoro všechny, které jsou v podstatě nějakým způsobem katalyzovány. A kdyby nebyly katalyzovány, tak bychom nemohli žít, tak bychom vlastně, ten náš metabolismus nefungoval tak, jak funguje. A tady těm katalyzátorům, většinou to jsou teda proteiny se svou povahou, se říká enzymy, jo? Čili mluvíme o enzymatické katalýze. Ale principy jsou úplně ty samé. Máte katalyzátor, který přijde k chemické reakci, provede tu chemickou reakci, změní reaktanty na produkty, nebo urychlí tu změnu, jo? A vlastně vystoupí z té chemické reakce naprosto nezměněný. Jak jsem říkal, většina tady těchto katalyzátorů v našem těle jsou proteiny. Říkám většina, ne všechny. Většina jsou proteiny. Ty proteiny mají v podstatě 21 aminokyselin na to, aby dělali tu chemickou práci. Jo, opravdu si protein můžete představit jako nějakou takovou většinou nějaký globulární útvar. Velká část toho proteinu je opravdu nějaké takové lešení, které drží těch pár aminokyselin v aktivním místě, což jsou takové ty nástroje, které v podstatě vám potom otesají reaktanty na produkty. Jo, my si ukážeme jeden příklad tady takovéhle enzymatické reakce.
Někdy se stane, že v podstatě ani těch 21 aminokyselin, které mají dělat tu chemickou práci, tak v podstatě nestačí a proteiny někdy k sobě mývají ještě pomocníky, kterým říkáme kofaktory, takže znáte, že vlastně v proteinech někdy bývá hem, nebo někdy bývá NADP či NADPH, pokud je protonované. A další vlastně kofaktory, což jsou v podstatě zase nějaké substance, které jsou navázané v aktivním místě toho proteinu a které vlastně pomáhají tomu proteinu dělat tu chemickou práci. Když se podíváte na celé spektrum aminokyselin, tak uvidíte, že opravdu ty proteiny dneska v organismech jsou dominantní katalyzátory a to proto, že mají vlastně celou plejádu možných chemických skupin, které vlastně mají k dispozici na široké spektrum chemických reakcí. Jo. Mají tady nějaké alifatické postranní řetězce, mají postranní řetězce s OH skupinou, jo, která vlastně může fungovat jako nukleofil, pokud ji někdo deprotonuje. Mají aromatické, kde mám aromatické? Tady. Jo, aromatické aminokyseliny. Máme tam ten velmi důležitý histidin. Jo, histidin, protože to je v podstatě báze, ale její pKa je někde kolem neutrality. To znamená, ona může fungovat někdy jako báze, někdy jako kyselina. Jo, a je velmi, velmi verzatilní aminokyselinou. Samozřejmě máte kyselinu asparagovou, kyselinu glutamovou, máte velmi silné, na druhou stranu velmi silné báze, máte lysin, arginin, jo, čili opravdu ta baterie všech možných chemických skupin, kterou ten protein oplývá, je velmi široká. A teď vlastně záleží jenom protein od proteinu, jak je se skládaná a jak vlastně je postavené to lešení, které drží ty aminokyseliny v aktivním místě, které jsou vyloženě přizpůsobené na nějakou danou konkrétní chemickou reakci. A jako jeden z těch příkladů vám ukážu tady jeden z enzymů, ne, že by to byl nějak důležitý enzym, jo, ale vlastně krásně se na něm ukazuje to, jak vlastně aktivní místo je připravené na danou chemickou reakci. Tohle je nějaký enzym z nějaké bakterie, kterému se říká haloalkandehalogenáza. Je to vlastně enzym, který je schopen rozštěpit vazbu uhlík-halogen. Vy víte, nebo asi vám brzo řeknu v organice, že vazba uhlík-halogen je relativně pevná. Jo, něco s ní udělat je zkrátka problém. Znáte taky, že dříve se používaly pesticidy na bázi právě halogenovaných uhlovodíků. Jo, ať už aromatické jako DDT, ale byly i jako lindany a podobné věci. Dichloretan se používal. A ono, bohužel, tyhle látky zůstávají v půdě a těžko se odbourávají, jsou persistentní. A některé druhy bakterií se přizpůsobily a v podstatě potřebovali vyřešit jeden problém. Jak z těchto látek odseknout všechny ty halogenidové substituenty, odseknout ty chlóry, bromy a pak vlastně jak tu látku sežrat. A to už byla věc jejich metabolismu. Tenhle ten enzym teda řeší, jakým způsobem odseknout ty chlóry a bromy a tady tyhle halogenové substituenty. No a vlastně takhle nějak vypadá celý ten enzym. To, co je v podstatě důležité, je tady malá taková kapsička uvnitř toho enzymu. Všechno ostatní je prostě nějaké, jak říkám, takové lešení, které prostě drží ten enzym, jo, v nějakém konkrétním tvaru. To, co se ale chemicky zajímavě děje, je tady uvnitř a je tady zhruba, vy to určitě budete mít před sebou v nějakém větším zvětšení. Ten enzym, a krásně si to můžeme ilustrovat, jak vlastně využívá postupně všechny svoje aminokyseliny. Máme nějaký halogenovaný uhlovodík, nějaký třeba dichloretán a ten enzym má kyselinu glutamovou, nebo celý princip této reakce je, že vlastně enzym nejprve nukleofilně napadne tady ten substrát a v podstatě zruší tuhletu vazbu uhlí-chlor. K tomu používá kyselinu glutamovou jako svůj nukleofil.
Jo, opravdu ta kyselina glutamová krásně může tady tohle napadnout. Normálně tato reakce, kdybyste slili dichloretán na kyselinu glutamovou, tak vám nebude probíhat. Jo? Jenomže tady máme tryptofán a asparagin. Dvě báze, které si vlastně chytnou ten chlor. A on totiž, vlastně, když proběhne SN2 reakce, tak vlastně tady se vytvoří vazba a tady odstoupí chloridový anion, že? A vlastně už při tom odstoupení ten asparagin a tryptofán budou vlastně tahat tu elektronovou hustotu, budou tahat elektrony směrem k tomu chloru, protože jsou to báze, jo, tak vlastně budou navázané svými dusíky na ten chlor a budou tahat a budou vlastně pomáhat mu, aby se z něho stal chloridový anion. Tím pádem vlastně zrychlí celou tady tuhletu reakci. Fajn, to by ještě nebyl konec, jo, protože teď se na to podívejte, co máme. Už jsme sice přerušili tady tuhletu vazbu uhlí-chlor, máme chloridový anion, který nám v životním prostředí nijak nevadí, bakterie ho vyloučí pryč, jo, ale má celý tady ten substrát navázaný vlastně na tu svoji glutamovou kyselinu. Jo, teď tohle to je nějak připojené k celému tomu proteinu. Ten protein má fungovat jako enzym, to znamená, má být připraven akceptovat další substrát. Takže samozřejmě tahle ta vazba tam nemůže zůstat. No jo, jenomže ona je tady nějaká voda, tady je histidin, který tu vodu v podstatě deprotonuje. Jo, čili bude fungovat jako právě ta obecná bazický katalyzátor. A ta voda napadne, já to tady překreslím trošku, tohle se přesměruje sem. Jo. Takhle krásně napadne ten ester vytvořený z té kyseliny glutamové. No a nakonec vlastně se odštěpí tohleto a ještě navíc ten proton přejde sem. Takže vlastně potom ten histidin zároveň bude fungovat jako obecná kyselina, ale pak jako obecná báze a naprotonuje odstupující alkoholát. A podívejte, co jsme dostali. Co jsme dostali nakonec reakce. Tady zůstala zpátky kyselina glutamová, která pak už jenom někam solventu odevzdá svůj proton a zas bude připravena vlastně hrát tu roli toho nukleofilu. A získali jsme najednou nějaký alkohol. Jo, čili, a s tím už si ta bakterie poradí, to už jako toho se nají. Jo. Říkám to tu proto, všimněte si, jak opravdu velmi, velmi rafinovaně enzymy používají postranních řetězců svých aminokyselin. Tu vezmou histidin, když potřebují obecnou kyselinu, anebo obecnou bázi. Tu vezmou třeba asparagovou nebo glutamovou, když potřebují mít jako nějaký nukleofil, který bude vstupovat do SN2 reakce. Tu si vezmou nějaké báze, když potřebují zastabilizovat třeba vznikající záporný náboj a podobně. Já jsem řekl, že většina chemických reakcí bude v těle katalyzována proteiny. Nebo proteiny v komplexu se svými kofaktory. Není úplně pravda, že by byly všechny. Existují totiž někdy před 30, už skoro 5 lety, nebo 32 lety, a bylo objeveno, že i vlastně RNA může katalyzovat chemické reakce. Jo? A tak, jak jsou enzymy, proteinové enzymy, tak se mluví o RNA enzymech, nebo taky ribozymech. A ty ribozymy v podstatě katalyzují relativně uniformní reakci. Jo, katalyzují štěpení cukrofosfátové páteře. V podstatě ve většině případů máte RNA, kde máte nějakou malou sekvenci, vlastně, která je katalyticky aktivní, která se vlastně sfolduje, to znamená zbalí se do nějakého předefinovaného tvaru a roštěpí sebe sama. Jo, dělá to, já to možná překreslím, ať to vidíte ve větším, dělá to relativně jednoduše. Víte, že nebo jinak, ještě než se k tomu dostaneme, máte DNA, máte RNA. Čím se liší ty dvě? To není úplně pravda. Ono mnohdy, za prvé, jenom
vaše kolegyně říkala, že vlastně RNA je jednovláknová, DNA dvouvláknová. Někdy to je pravda, to máte, to jako máte recht, ale DNA krom toho, že dělá vlastně tu BDNA dvoušroubovici, tak může dělat i jiné struktury. Může dělat třeba kvaninové kvadruplexy, že máte čtyři vlákna, které vlastně vytvářejí takový jako čtyřšroubovici. Jo? Krom toho RNA může dělat ARNA helix, dvoušroubovici zase, trošičku jiného tvaru než ta DNA, ale RNA prostě má celé jako hromadu dalších jako struktur. Chemicky čím se liší? Uracilatimin, to je jedna věc. A cukrem. Co myslíte, co je důležitější z pohledu, řekněme, nějaké konformační bohatosti té molekuly? A jinak, co je důležitější z hlediska funkce? Uracilatimin nebo deoxyriboza riboza? Kdo si myslí, že uracilatimin? Uděláme takovou anketu. Jako. Jo, ne, že by na tom záleželo, jak odpovíte. Je to... Tak, kdo si myslí, že deoxyriboza a riboza? Je vás víc a máte pravdu. Jo. Ten uracilatimin je tam v podstatě, není kvůli RNA, je kvůli DNA. Jo, je to proto, že vlastně dost často na cytozinu může dojít k deaminační reakci, on ztratí vlastně tu svoji N4 exocyklickou aminoskupinu a vlastně z ní bude mít, vlastně se stane jakoby uracilem. A kdyby se z cytozinu stal uracil, tak vlastně při čtení by to znamenalo, že najednou bude tam bodová mutace a bude to špatné. DNA má vlastně uracily označené tou metylovou skupinou, tím pádem z uracilu má tymin, a existuje enzym, který prostě projíždí a když najednou uvidí, aha, tady je uracil, tak si řekne, dobře, co tady dělá uracil v DNA? Tam nemá být uracil, tam má být tymin, on tady nemá metylovou skupinu a šup a změní ho zpátky na cytozin. Jo, protože ví, že vlastně, že to byl nějaký dříve cytozin, kde proběhla nějaká deaminační reakce. Dobré, to, co je ale důležité v RNA, je riboza. A riboza se od deoxyribózy liší pouze tím, že má dva s čarou OH skupinu. Já teď o tom mluvím, protože ona bude vystupovat právě tady v této katalýze. Jo, a tady bude nějaká báze, tady bude ta OH skupina, O, P a tak dále. Tak, za prvé, konformačně, když si vezmete DNA, vezmete si její báze, vypárujete kanonicky Watson-Kriegovské párování, guaninu s cytozinem, adeninu s tyminem, tak v podstatě zjistíte, že na té DNA už nezbývá žádný proton donor. Jo? Žádná skupina, která by donovala vodíkovou vazbu, která by vlastně měla na sobě vodík. V těch bazích jsou v páru adenin tymin jsou tři vazby, to znamená, jak to je na guaninu, jsou dva proton donory, na cytozinu jeden proton donor, dohromady vlastně se vypárují a žádný proton donor už nezůstane, jakoby na další. RNA má tenhle ten navíc a tím pádem RNA bude strukturně mnohem, mnohem bohatší. Ona bude dělat všechny možné nekanonické párování. Nejenom, že se bude párovat v RNA adenin s uracilem, guanin s cytozinem, ale budou všechny možné různé kombinace, navíc se nebudou párovat jenom ociklikovsky, ale i po různých jiných hranách, bude se tam zapojovat tady ta OH skupina, navíc ona bude ještě si se vázat někdy na fosfáty a tím pádem vlastně strukturně bude ta RNA mnohem, mnohem bohatší. Ale, ať se vrátím zpátky k tomu, co jsem chtěl říct, tak jestliže RNA bude mít tady nějakou obecnou bázi, která bude schopná v podstatě převzít tady tenhle ten proton a vytvořit z té OH skupiny nukleofil, tak ten nukleofil pak může napadnout fosfát a pomocí SN2 reakce vlastně přeštípnout tuto vazbu. A jestli tady se objeví nějaká kyselina, která jo, naprotonuje tady tu skupinu, tak najednou, podívejte se, máme rozštěpenou RNA. Tady nám vlastně vznikl takový cyklický fosfát a tady nám vznikla pět čarou OH skupina. To je přesně to, co dělají tady tyhle ty ribozymy. Ať už takzvané malé ribozymy, které najdete většinou ve virech.
Jo, typicky rostlinných virech. Rostlinné viry mají vlastně nějakou svoji genetickou informaci v nějaké cirkulární RNA a ta cirkulární RNA vlastně se nějakým způsobem zreplikuje nebo donutí toho hostitele, aby ji zreplikoval a pak se tam vyštěpují pomocí tady těch RNA enzymů, vyštěpují ty jednotlivé úseky, které pak se ještě zligují zpátky do té cirkulární RNA a vytvářejí se vlastně kopie těch virů. V člověku spíš jsou takzvané velké ribozymy. Ono, budete si asi v biochemii vykládat, máte genetickou informaci přepsanou do mRNA, messenger RNA, tak v té messenger RNA jsou takzvané exony. Jsou vlastně, ona tam není nějak celistvá, ona je rozsekaná na prostě jednotlivé kusy a buď to přijde protein a zkatalyzuje chemickou reakci, vlastně vezme, uvidí intron, uvidí něco, co tam vlastně nepatří, rozstřihne to, spojí ty dvě části, ty dva exony, které k sobě patří a tady to vyhodí pryč. Jo? Buď to může udělat vlastně takhle enzym, anebo ten intron sám se vlastně zbalí, zatočí, přestřihne, sliguje a nepotřebuje k tomu žádný protein. Čistě jenom ta RNA vlastně udělá tady tuto katalýzu. Jo? A mimochodem to byl ten první RNA enzym, který Thomas Cech, dokonce českého původu, ale jakože sám už je to Američan, nebo se narodil v Americe, tak vlastně objevil v roce 82, tuším v roce 89, za to dostal Nobelovu cenu. Jo. A dnes už většinou tady těchto reakcí už je stejně dělá na proteiny, že opravdu proteiny udělají to, že třeba vyštěpí ty introny. Ale pořád zůstávají dokonce i ve vyšších organismech některé reakce katalyzované RNA. Takže říkám to jenom, když se budeme bavit o enzymové katalýze, nedivte se tomu, že někdy uvidíte slovo i RNA katalýza. Tak, když jsem říkal, když jsme se tady bavili o té acidobazické katalýze, vidíte, že v podstatě i enzymy dost často používají acidobazickou katalýzu. Jo? Tam, kde potřebují něco naprotonovat, tak mají nějakou aminokyselinu, která vlastně je schopna donovat proton, kde potřebují něco deprotonovat, tak vlastně, která je schopná akceptovat proton. A experimentálně vy vlastně uvidíte to, že se někde předávají protony na vlastně tom, jak závisí rychlost chemické reakce na pH. Že logicky, pokud je někde bazická katalýza, vy potřebujete, abyste tam měli bázy. Aby ta báze, třeba ten histidin, byla vlastně ve své nějaké neutrální podobě, nějaký ten třeba epsilon protonovaný histidin a tím delta dusíkem byl schopen akceptovat proton. A když budete mít hodně nízké pH, tak jaký budete mít histidin asi? Bude dvakrát protonovaný, bude na obou dusíkách protonovaný a takový už nemůže vlastně přijmout žádný proton. Ta reakce nebude fungovat. A proto se dá čekat, že tam, kde bude bazická katalýza, tak vy vlastně za nízkého pH ta bazická katalýza nebude dobře fungovat. Vlastně budete mít nízkou rychlost té reakce. U tady téhleté, ukažme si to třeba na té RNA, u tady té, u toho štěpení té cukrofosfátové páteře máte jak kyselinu, teda pardon, jak zásadu, tak kyselinu. Je to prostě obecná acidobazická katalýza. Opravdu máte jak kyselinu, tak bázy. A tím pádem, když vlastně změříte rychlost chemické reakce pro různé pH, měli byste dojít k nějakému takovému profilu. Jo, jestliže máte 1 pKa a kyseliny zásady, tak pokud vlastně budete mít hodně nízké pH, tak kyselina bude naprotonovaná, což je fajn, ale zásada tam prakticky skoro bude taky vždycky naprotonovaná a nebude to fungovat. Když budete mít hodně vysoké pH, naopak zásada bude deprotonovaná, může fungovat jako zásada, kyselina ale bude taky deprotonovaná a nemůže fungovat jako kyselina. A naproti tomu budete mít nějaké optimální pH, ve kterém vlastně ta chemická reakce bude krásně fungovat. Čili by se dalo říct, že vlastně z tady tohohle měření vy dostanete pKa, kyseliny a zásady. A vlastně můžete potom usuzovat, když máte nějakou enzym nebo RNA enzym, tak vlastně z tohohle měření si můžete usuzovat na to, co teda je ta kyselina a co teda je ta zásada, která aminokyselina hraje, nebo která nukleobáze hraje roli kyseliny, která hraje roli zásady, jak vlastně funguje ta reakce, jaký je mechanismus. A
To je sice pravda a asi v momentě, kdy máte nějakou acidobazickou katalýzu, tak je to první věc, kterou byste měli udělat. Ale vykládám to tady proto, že dost často lidi zapomínají, že takhle, jak jsem to vykládal, byste asi řekli, že tím pádem ta nižší pKa bude odpovídat té obecné kyselině, obecné zásadě, vyšší pKa obecné kyselině. Jo? Ale problém je v tom, že takhle, tady to máme. Jeden případ, druhý případ. Vy když vlastně vezmete ty kyseliny a zásady a jenom je prohodíte. Zatímco v jednom případě, tady od tohohle pH nahoru, už mám hodně deprotonované zásady, která opravdu může fungovat jako zásada. A od toho pH nahoru už mě najednou ubývá kyselina. A v tomhletom rozmezí je tam, kde mám dost jak zásady, tak kyseliny, ty, které potřebuju. Tam mě bude fungovat chemická reakce. Co když teď najednou ty pKčka se prohodí? Podívejte se na to. Tady už mě ubývá obecná zásada, kterou potřebuju, a ještě nemám obecnou kyselinu. Jo? Ale přesto, když to vlastně dáte dohromady, když to vlastně si pomocí, budete se příští semestr si vykládat o acidobazických rovnováhách, tak když to dáte dohromady, tak vlastně dostanete úplně stejný profil jako tady. Ten jediný rozdíl bude v tom, že tady vlastně ta reakce bude na její maximum rychlosti. Tady ta rychlost bude menší o nějaký prostě rozdíl těch pKa s tím, že v této oblasti pH vy prostě budete mít jenom třeba 1% báze, kterou potřebujete, a 1% kyseliny, takže nějaká setina procenta prostě reaktantů bude aktivních. No jo, ale kdekoliv jinde v tom pH to bude prostě jako ještě horší. Jo? A tím pádem vlastně vám klesne rychlost chemické reakce, ale vlastně makroskopicky vy nic neuvidíte. Jinými slovy, na tady těch pH rychlostních profilech vy sice najdete pKa těch klíčových hráčů, té kyseliny a báze, ale musíte si dávat pozor, že není jasné, co je kyselina a co je báze. Může to být stejně tak jako obráceně a v podstatě makroskopicky dostanete ten týž profil. Tak, když se vrhneme na kinetiku enzymatické reakce, vy si o tomhle určitě budete vykládat ještě i v biochemii. Takový ten nejjednodušší model pro enzymatickou reakci máte. Enzym, máte substrát, ty vytvoří nějaký komplex. Vzpomeňte si na třeba tu haloalkan dehalogenázu. Haloalkan dehalogenáza má aktivní místo skryté velmi jako, řekl bych, skoro uprostřed toho enzymu. Ty substráty musí vejít nějakým tunelem, aby se dostali dovnitř. Produkty musí vyjít ven. Jo? A tam vlastně kolegyně tady vzadu studují podobné enzymy, cytochromy P450. To jsou enzymy, které odbourávají různé xenobiotika z našeho těla. 3/4 léčiv je odbouráváno právě tady těmi cytochromy P450. Oni jsou co do substrátové specifity, to znamená vlastně to, jaké substráty jsou schopny pozřít anebo nějakým způsobem pozměnit, tak jsou velmi promiskuitní, ale taky mají aktivní místo, které je uvnitř toho enzymu. To znamená, opravdu ten proces je velmi důležitý pro nějaké rozpoznávání substrátu. Ale pro nás, pro celkovou kinetiku, stačí prostě si představit, že vlastně tady se ustavuje nějaká rovnováha. Rovnováha, při které prostě substráty se navážou do enzymu, a ten pak nějakou rychlostní konstantou je prostě, nebo pomocí nějaké reakce, která je definována nějakou rychlostní konstantou, je přemění na produkty. Zase produkty musí nějak odejít zpátky a tak dále. Jestliže v tom nejjednodušším uspořádání, jestliže si vlastně budeme předpokládat, že tato reakce, to znamená ta asociace toho substrátu s enzymem, je v nějaké rovnováze a dochází k této reakci, tak vlastně zjistíme, že rychlost té enzymatické reakce, čili v pozadí nějaká třeba časová změna přírůstku produktů v čase, bude úměrný,
podívejte se, toto je ta jednoduchá rovnice, kterou jsme si ukazovali už dříve. On bude uměrný přes tady tu kinetickou konstantu, koncentraci, ale ne koncentraci enzymu nebo substrátu. On bude uměrný koncentraci komplexu enzym-substrát. Pouze ten je vlastně aktivní. Jo? Jestli může bude plavat enzym vedle substrátu, jo? Nebo ten substrát tam bude navázaný nějak blbě, tak to v podstatě nebude fungovat. Jo? On musí být velmi precizně navázaný do aktivního místa, tak, aby opravdu třeba nukleofil koukal tam, kde má, aby jo, prostě všechny aminokyseliny byly, si takzvaně chytly ten enzym. Jestliže tuhletu koncentraci tohohle komplexu můžeme vyjádřit z nějaké rovnovážné konstanty, tady tohohle děje, tak v podstatě dostáváme něco, čemu se říká Michaelis-Mentonová rovnice. Rychlost té enzymatické reakce je vlastně úměrná nějaké maximální rychlosti krát koncentrace substrátu, děleno Mentonovská konstanta krát koncentrace substrátu. Existuje ještě nějaký složitější popis, ale který bere do úvahy i to, že nejenom, že vlastně substrát se rozpadá, ale ona nějaká i ubývá tady tímhletím směrem na produkty. Ale v podstatě, když se na to podíváte, tak dostáváme vlastně dvě konstanty, které nám budou nějak popisovat rychlost enzymatické reakce. Jednak samozřejmě tady ta K-cut, jo, mimochodem ta Vmax, mám ji tady někde? Nemám. Ona bude zhruba tady rovna té K-cut krát koncentrace enzymu. Jo, čili máme jedna K-cut, která udává, jak rychlý je ten enzym, ale ona v podstatě udává, jak rychlý je ten enzym za přebytku substrátu. Kdyby opravdu substrátu bylo hodně, tady to je takový typický Michaelis-Mentonovský graf, rychlost enzymatické reakce v závislosti na koncentraci substrátu. Jestliže máte hodně substrátu, pak ten enzym v podstatě valí na maximum. Jo, má nějakou maximální rychlost. Opravdu, když si to představíte jako takové ty enzymy, jako nějaké stroje, které prostě požírají ty substráty, jestliže máte hodně substrátu, tak opravdu záleží na těch enzymech, jak rychle to jsou schopni zvládat. A to vám udává konstanta K-cut. Naproti tomu, tady máme ještě jednu konstantu. Tady ta KM, dost často nazývaná jako konstanta, ne, jako Michaelisovská konstanta nebo konstanta Michaelis-Mentonové. A toto v podstatě, když se na to podíváte, pokud koncentrace substrátu se bude rovnat právě KM, tak co dostaneme? Tady vlastně bude KM plus KM, takže 2 KM, tady bude KM a rychlost té enzymatické reakce bude Vmax půl. Jo? Čili Mentonovská konstanta je vlastně koncentrace substrátu, při kterém rychlost té enzymatické reakce je poloviční. Zkrátka toho substrátu není dostatek, bude hrát roli to, jak se substrát je schopen dostat do enzymu, jak rychle vlastně ho ten enzym váže. A při této koncentraci vlastně se jakoby ta rychlost toho enzymu využije na právě jednu polovinu. Jo, že vlastně bude jako celek fungovat. Bude fungovat na polovinu své maximální rychlosti. Čili když budete nějak chtít se dívat na enzymy, porovnat jejich účinnost, aktivitu, tak v podstatě máte dvě konstanty. Mentonovskou konstantu a K-cut. K-cut je vlastně, ještě jednou říkám, rychlostní konstanta a je to konstanta, která ovlivňuje maximální rychlost toho enzymu. Maximální rychlost toho enzymu je vlastně K-cut krát koncentrace enzymu. Samozřejmě čím víc ho tam dáte, tím rychleji bude požírat substrát. Jo? Ale vlastně toto by ovlivňovalo nějakou rychlost enzymu při saturované koncentraci substrátu. Když je hodně substrátu, jak rychlý bude. Naproti tomu Mentonovská konstanta vlastně říká, jak dobře ten enzym je schopen vázat substrát. Jo. No a bude platit, že samozřejmě čím větší K-cut, tím rychlejší je enzym, čím menší Mentonovská konstanta, tím pevněji váže ten substrát, tím lépe je schopen ho navázat, tím při menších vlastně koncentracích on bude mít tu rychlost sníženou na polovinu a tím pádem dost často se efektivita enzymu udává jako poměr K-cut ku KM. Jo, jejich vzájemný poměr, který je
udává nějakou prostě míru toho, jak ten enzym je efektivní. Tady máte příklady různých nějakých enzymů, ať už enzymů, které štěpí nějaké proteiny, máte tady ribonuklázy, které štěpí cukrofosfátové páteře, jo, nebo přiměňují nějaké cukry. Jo, a tady jsou vlastně nějaké zhruba jejich efektivity. Ať si zhruba dokážete představit, v jakých řádech ty enzymy fungují. Některé jsou velmi efektivní, některé jsou velmi málo efektivní. Jo, a jenom jedna malá zmínka k té Mentenovské konstantě. V tom nejjednodušším přiblížení a tuším, že to možná i tak budete vykládat v biochemii. Mentenovská konstanta je v podstatě rovnovážná konstanta tady této reakce. V nejjednodušším přiblížení. Ono to tak ve skutečnosti není. Jo, ale opravdu si můžete představit v nejjednodušším přiblížení, že KCAT je opravdu rychlost saturovaného enzymu, když už enzym má navazaný substrát, jak je rychlý. KM je, jak vlastně velkou má afinitu k substrátu, jak pevně se váží a bude to nějaká rovnovážná konstanta této reakce. Ono to nebude úplně pravda, všimněte si tady té poslední zmínky, že v podstatě sice by tady ta KM byla tato rovnováha, ale v podstatě jestliže KM má nějak vyjadřovat, kolik v podstatě nakonec bude přidané koncentraci substrátu, kolik bude komplexu enzym substrát, tak vlastně nemůžeme brát do úvahy jenom zpětnou reakci, které dopředné, vlastně to, že se váže enzym na substrát a pak se naopak substrát odejde nezměněný, ale musíme brát to, že vlastně tady tohohle komplexu ubývá i s tou samotnou chemickou reakcí. Potom vlastně najednou dostanete nějakou takovouhle, to zase je trošičku aproximativní vztah, ale už je to menší aproximace než tohleto. Zjistíte, že najednou Mentenovská konstanta není jenom rovnovážná konstanta této reakce, ale trošičku do ní kecá i KCAT. Tak, dost teda k enzymatickým reakcím. My jsme si už vlastně u těch enzymatických reakcí už jsme si ukazovali, že vlastně celá ta chemická reakce jde nějakým reakčním mechanismem. Vzpomeňte si na halokandehalogenázu, nejprve dojde k SN2 reakci, pak třeba dojde k hydrolýze vzniklého esteru. Když si vzpomenete na Briggs-Rauscherovu reakci, máte tam hromady prostě reakcí, které nějakým způsobem se podílejí, jsou různě následné, bočné a podobně. Vy, když vlastně budete chtít nebo potřebovat nějakým způsobem si zracionalizovat, co se vám děje při dané chemické reakci, tak samozřejmě můžete brát tu reakci makroskopicky, že to je nějaký vlastně její rychlost, je uměrná nějakým mocninám, koncentrací reaktantů a ty mocniny právě budou to, o čem jsme se bavili, jako o dílčích reakčních řádech. A nebo opravdu si rozeberete přesně detailně mechanismus, co se děje, která molekula se s kterou potkává, která spolu reaguje. Můžete si napsat celý vlastně sled mechanismů. Jako takový nejjednodušší příklad, podívejte se třeba tady na tuhle tu reakci oxidace oxidu tady dusnatého a stechiometrický reakce bude probíhat takhle, jenomže samozřejmě nejprve bude tady docházet k nějaké rychlé dimerizaci, jo, čili dva oxidy dusnaté se spojí, vytvoří dimer a následně k tomu dimeru přijde kyslík. Později tyhle ty dusíky si chytnou tenhle ten kyslík a tady ty vazby se rozštěpí. Jo, krásný mechanismus. A když v podstatě budete chtít popsat, jak přesně vám bude se měnit koncentrace jednotlivých reaktantů s časem, budete muset uvažovat ten mechanismus, budete si muset napsat, jak postupně jdou následné reakce za sebou, případně uvažovat vratné reakce a vlastně potom si napsat jejich rovnice a zkusit si nafitovat experimentální data, které vlastně naměříte. Čímž se dostáváme k poslední kapitolce u toho našeho povídání o kinetice a to, jak teda vlastně změřit rychlost chemické reakce. U rovnovážné konstanty to bylo relativně jednoduché. Slijete reaktanty dohromady, počkáte, až se systém dostane do rovnováhy a změříte si koncentrace.
U chemické reakce nebo u reakční kinetiky vy v podstatě máte, nebo do hry vám vchází ještě čas jako další proměnná. A to, co vlastně potřebujete, představte si, v tom nejjednodušším případě máme nějakou monomolekulární reakci. Vzpomeňte si, že změna koncentrace látky A v čase byla úměrná právě koncentraci látky A a dostali jsme, že koncentrace látky A je nějaká, napíšu C0 krát E na minus KT. Nám teda stačí u většiny chemických reakcí opravdu jenom sledovat, jak se bude měnit koncentrace reaktantu nebo produktu s časem. A opravdu, jestliže vy smícháte reaktanty a budete schopni nějakým způsobem sledovat, jak vám ubývají reaktanty s časem a jak přibývají produkty, to sledování může být různé, jo, závisí na povaze dané reakce. Můžete se na to dívat spektrofotometricky, pokud nějaká ta komponenta bude barevná, no, tak prostě nebo bude absorbovat v nějaké části spektra, tak opravdu můžete spektrofotometricky vidět postupně, jak vlastně ubývají reaktanty nebo přibývají produkty. Elektrochemicky, jo, pokud se mění při reakci pH, pokud se mění vodivost, nebo pokud prostě reaktanty nebo produkty budou nějakým způsobem aktivní na nějaké specifické elektrodě, tak krásně můžete velmi, velmi jednoduše sledovat, jak ubývá reaktantů s časem nebo jak přibývá produktů s časem. Pak už jenom jediné, co vám zbývá, protože vlastně budete mít naměřené tady body, budete mít tady koncentraci v jednom čase, v druhém čase, v třetím, čtvrtém, pátém, šestém, sedmém. Pak už jenom vlastně si budete muset navštívit kurzy nějaké statistiky nebo zpracování dat nebo něčeho podobného, a které vás stejně čekají mimochodem ve vašem studiu, a vlastně zjistit, jakým způsobem nafitovat do těchto naměřených dat tady tuto exponenciálu a jakým způsobem najít kinetickou konstantu. A to je všechno. Jo? Čili změříte vlastně koncentrace v čase. No jo, takhle by to fungovalo pro běžné chemické reakce. Takové, kde opravdu vy si namočíte elektrodu a budete schopni snímat rychlost chemické reakce v nějakých časových úsecích, které vám krásně takhle vykreslí tu exponenciálu. Co se stane u pomalé reakce? Velmi pomalé reakce. Vy vezmete, stejete reaktanty, namočíte elektrodu a najednou zjistíte, že máte furt stejnou koncentraci reaktantů, čekáte den, dva, ono se nic neděje. Jo. Koncentrace reaktantů se prakticky nemění, produkty žádné nevznikají, jo, nebo jen velmi, velmi pomalu, prakticky nedetekovatelně. Co s tím? Tak, u tady těchto velmi pomalých reakcí ideální, co můžete udělat, je zrychlit je, zahřát je. Změřit kinetickou konstantu ne při pokojové teplotě, ale při nějaké vyšší teplotě. Jo, a budete mít buď to Arrhenovu nebo Ehringovu rovnici na to, abyste si to přepočítali, vlastně jak to bude při té vyšší teplotě. Ještě jednou připomínám k tady této Arrhenově. Jestliže změříte rovnovážnou konstantu, kinetickou konstantu u jedné teploty, můžete si zjistit, jaká byla vlastně bariéra a jak vlastně asi bude vypadat při jiné rychlost chemické reakce při jiné teplotě. Mnohdy to samozřejmě bude zahrnovat to, že budete muset mít reakci v zatavených ampulích, budete muset nějak termostatovat, ale všechno to se dá zvládnout. Druhý extrém, jak to bude u velmi rychlých reakcí. Představte si, že vlastně slijete komponenty a než tam vůbec ponoříte elektrodu nebo než se na to podíváte spektrofotometricky, tak je všechno pryč. Jo, tak to vlastně všechno proběhlo. Taky máme problém samozřejmě s tímhletím. Dá se to dělat pomocí, když se zpátky
zpátky vrátím k pomalým reakcím. Když vlastně měříte tu rychlost chemické reakce při té vyšší teplotě, můžete rychle vlastně reakci zamrazit nebo ji nějakým způsobem zainhibovat. Jo? Nebo v nějakém daném čase necháte ji chvilku běžet a ne, že se při té teplotě budete dívat vlastně třeba, jako kolik je tam reaktantů. Ne, vy to v tu chvíli prostě zastavíte, zmrazíte, takzvaně budete mít zastavenou reakci, nebo tady quenched reaction, a v tu chvíli si můžete pohodlně změřit, co potřebujete. Přidáním inhibitorů, zamražením, u enzymatických reakcí, takže prostě přidáte něco, co denaturuje protein. V tu chvíli vlastně zlikvidujete veškeré katalyzátory, ta reakce se zastaví a vy v ten okamžik vlastně budete mít takový poměr reaktantů a produktů, který tam vlastně byl v momentě toho zastavení reakce, bude už nadlouho a tím pádem vy si ho pak v klidu můžete změřit, kolik ho tam bylo, nechat si to měření na příští den, jo, nebudete v časovém stresu, že teď hned musím, jo, dokončit tu reakci. A teď už se vrátím na ty rychlé reakce. U rychlých reakcí používáme tady těchto dvou triků. Jak říkám, problém je, slijeme reaktanty, velmi rychle zreagují, nestačíme nic naměřit. A používá se buď to plutočních reaktorů, či tady nějaké ty flow metody, anebo speciální modifikace toho plutočního reaktoru stop flow. A v podstatě v obou případech máte nějaké stříkačky nebo nějaké prostě dávkovače, které vám dávkují reaktanty a v relativně malém nějakém prostoru se mixují. Jestliže vy vlastně nějakou konstantní rychlostí dávkujete teďkom reaktanty, oni vlastně se tady zmixují, tady začíná reakce. A zároveň ty reaktanty nebo už reagující reaktanty budou nějakou konstantní rychlostí ubíhat nebo budou protýkat vlastně tady tou kapilárou. Jestliže budou protýkat kapiláru a zároveň budou nějakou rychlostí reagovat, tak se vlastně ustaví v té kapiláře nějaké stacionární stavy. Jinými slovy, pokud toto opravdu jako tlačíte konstantní rychlostí, tak tady máte, jak vypadají reaktanty nebo ta reakční směs i hned po smíchání. Tady, dejme tomu, pokud té kapalině bude trvat třeba desetinu sekundy, než se dostane sem, tak tady, jak to vypadá desetinu sekundy po smíchání, tady dvě desetiny, tři desetiny a tak dále. Jestliže vlastně v té kapiláře potom budete moct sledovat třeba spektrofotometricky koncentraci reaktantů nebo produktů, tak se v klidu v tomhletom nějakém už stacionárním stavu můžete podívat, jak to vypadá v jednotlivých okamžicích. Přestože ta reakce bude třeba velmi rychlá, tak vy opravdu tímhletím elegantně si můžete nastavit vlastně čas, ve kterém chcete změřit koncentraci. Jo? Nebude to znamenat, že vlastně teď v tom jednom okamžiku prostě měříte koncentraci reaktantů nebo produktů, ale protože tady budete měřit na tom jednom místě, tady to neustále vlastně protýká, tady je, jak vypadá reakční směs po té době, než tím průtokem stihne dospět odsaď sem. U stop flow metody je malinká ještě modifikace, že vlastně vy tady ten spektrofotometr máte zafixovaný na nějaké jedné konkrétní vzdálenosti a zase taky prostě protlačíte vlastně reaktanty a v jednu chvíli to zastavíte. V jednu chvíli vlastně to zabrzdíte. Do té doby, než to zabrzdíte, tak se vlastně vytvoří nějaký tady ten stacionární stav. Budete mít tady krásně smíchané reaktanty a v tom momentě, kdy to zabrzdíte, tak vy vlastně měříte nějaký signál a ten signál vám bude najednou exponenciálně klesne. Jo? A to už v podstatě tím si můžete sfázovat krásně, kdy máte tu nulu, kdy vlastně začíná ta reakce. Ale ono vlastně ta reakce celou dobu, kdy se to tady tlačí těma kapilárama, tak celou dobu vlastně běží. Tady je v nějakém stacionárním stavu a v momentě, kdy to zastavíme, tak ona se z toho stacionárního stavu vlastně vymaní a najednou vlastně to zreaguje všechno až na produkty. Jo? Čili těmato dvěma metodama vy vlastně můžete měřit kinetiku rychlých reakcí. Jenom pro zopakování, jak jsem říkal, makroskopicky vy samozřejmě můžete rychlost chemické reakce posoudit pomocí, nebo můžete najít takzvaný reakční řád nebo dílčí reakční řády té chemické reakce, což jsou v podstatě exponenty tady v této
rovnici, že vlastně rychlost chemické reakce je nějaká kinetická konstanta krát a teď vždycky koncentrace reaktantů na nějaký exponent, na nějaký dílčí reakční řád. Jak říkám, ty reakční řády nemusí za A odpovídat stechiometrickým koeficientům, za B dokonce to nemusí být celá čísla, a to právě proto, že reakce probíhá nějakým složitějším mechanismem. Pokud by to byla jednoduchá elementární reakce, třeba monomolekulární, tak tohle by byly třeba jedničky, nebo opravdu by to byly ty stechiometrické koeficienty. Jo? Vy se potkáte ve cvičení s měřením právě tady těchto dílčích řádů chemické reakce. Pokud máte víc reaktantů, tak existuje taková velmi elegantní Oswaldova metoda pro měření řádu reakce. A teď si vzpomeňte, když jsme se bavili o monomolekulární reakci, říkali jsme si, že existuje i takzvaně pseudomonomolekulární reakce, čili když máme reakci, která v podstatě má více reaktantů, ale všechny kromě jednoho budou ve velkém nadbytku, tak vlastně jejich koncentrace se tou reakci nebudou víceméně měnit. A tím pádem ta reakce bude jakoby zdánlivě monomolekulární, proto se ji říká pseudomonomolekulární. A stejně tak tady, vlastně u té Oswaldovy metody, vy vlastně budete měřit rychlost chemické reakce, budete mít tady nějakou zdánlivou tu pseudomonomolekulární kinetickou konstantu, krát koncentrace té dané složky na její dílčí reakční řád. A takhle vlastně si můžete, a budete to dělat ve cvičení, můžete si proměřit dílčí reakční řády od všech reakčních složek dané reakce. Tak. A my si tohleto necháme na příští přednášku, protože nám, ještě nekončíme. Nám vlastně nám příští týden odpadne přednáška. Já tady nebudu v Olomouci, takže příští týden nebude. Přes příští týden by byla tím pádem poslední a byli bychom schopni to úplně dokončit. Jediné, co nám zbývá odpřednášet, je, když my jsme se bavili o chemické aktivitě, vzpomeňte si, že jsme si zavedli pojem aktivitní koeficient. Že řekli jsme, že vlastně chemická aktivita bude aktivitní koeficient krát nějaký molární zlomek nebo koncentrace děleno standardní koncentrace. My si příště ukážeme jeden způsob nějaké racionalizace tady toho nebo ospravedlnění toho použití toho aktivitního koeficientu, respektive odvození toho aktivitního koeficientu v případě vlastně nějakých jontových roztoků nebo roztoků, kde jsou jonty, kde je nějaká jontová síla. Ukážeme si aj, proč by se takovéhle roztoky neměly chovat ideálně. A určitě jste slyšeli, nebo možná jste slyšeli někdo pojem Debye-Hückellova teorie, či představíme si Debye-Hückellovu teorii a jakým způsobem z Debye-Hückellovy teorie vlastně se dá odvodit, že roztoky látek v prostředí, kde máte nějakou nenulovou jontovou sílu, znamená, kde máte jonty, proč by se neměly chovat ideálně. Jo? A vlastně z nich si odvodíme tady tyhle ty aktivitní koeficienty pro tenhle ten jeden typ interakce. Jo, jinak vlastně bychom měli mít opřednášený celou termodynamiku, celou kinetiku. A jenom předesílám, my začneme pomaličku, máte už vypsané termíny na zápočty. A my pomaličku začneme vypisovat termíny na zkoušky. Určitě snažte se, nebo ideálně by bylo, kdybyste si se zkouškama vlezli někde od konce semestru do půlky června, protože já předesílám od půlky června do půlky července, já tady nebudu a patrně to tak vypadá, že bychom se domluvili s profesorem Otypkou, že v té době by se neskoušelo. Takže buď to do půlky června, nebo až od půlky července.